Však dajte reddit, nočko. Však... Jo, sorry. Aha, takže to stálo na mne. Áno, ako aj, vždy. Jak nás to všetkých naháňa. A dám taký tip killerovi. Tnočko je vždy v skrini. Ďakujem. Dobre, ďakujem, ďakujem. Deláš si úplne kozy? Som si měla vzít perk na skřínke, hele, v tom prípade. No, to dám, asi nejmí na dvě. Dám tip killerovi, vždycky to musí byť prvý ténočko. Ne, nejdřív je to Merrick, protože toto hra... Najprv je to Tejanočko, lebo Škorpe, on to navrhol. Tej Coldwing Farm? Tu jsem uměl nejlíp, Coldwing Farm. Tak já si pro vás jdu teda. Jo, pojď. A co máme? Ty, to je úplně jinak než Roblox. Já už jsem taky nehrál hrozně dlouho. No, někdo jde od generátoru, prečo tu jsou oné drápy na generátory? Jak se běhá? To bys jakože neměl upřímně říkat, ale tak díky, že jsi mi napověděl, kde jste. Ježíš, ona je ta víla, ona je ta víla. Jaká víla, já jsem Huntress. Ona je Huntress. No ale zpívací, kdo to je, kdo zpívá? No to je Huntress. A to není víla. Aha, ok. Ale mohla by být. Mohla, ne? Jay-Z, neutíkej mi, já chci být s tobou. To jsi ty, ty vole. Jo? Ona mě zabila, ona mě zabila. To je rychlý teda, ty jo. Škorpe, když jsi byl v tomhle nejlepší, si tě pamatuju vždycky. Ty jo, tak já už jsem to nehrál hodně dlouho. Jay-Z, co se tady dělalo vždycky? Já ti dám na výstavu hezky. Co? Já ti dám na výstavu. Jdeme zachránit Škorpa, nebo tam necháme? Už to mám, už to skoro máme. Použijeme tu jeho veto, už to skoro máme. Jo, bacha jde, bacha jde. Jde? Jde? Nevím, slyším, jak si zpívá. Aha, okej. Okay. Ah! To si děláš, kozy, jdu pryč. Tady tam jsou ještě nějaký struggly, tyjo, děkuju, děkuju za help. Au, to jsem já, to ne, já jsem, nejsem Tnočko. Ty vole, to bylo. To neboj. Jsou mrtvý. Jay-Z, nedali jsme si nikoho moc dobrýho. Děkuju, děkuju za heal, Mary. Ježíš, to je nový Vigu. Půjdeš do basementu. Ještě máš tam mezerník nějaký, děkuji, děkuji. To si můžeš nastavit, jestli mezerník, nebo jestli budeš klikat V a tra. Na co to je? Na co je, jako když tam klikáš, jako? Čak, no, to čo? Když se trefíš do toho bílýho, tak ti to dá víc jako vyvykl. Aha. Víš ty možnosti se vyvyklovat. Já se jí bojím, doma se bojím, já zůstanu ve skříni. Jako really, really. Ako nechcem ti nič hovoriť, ale Huntress musí do skrýni proti sekerky. Jo, já musím pro sekerky, takže... Jo, ona je ten, už vím, kdo je. A jo. Ako som rád, že všetci od mňa utekáte ďalej, ja si tu visím a v pohode. Kde si? To nejde, nikto tu není vôbec, tu nado mnou nikto není. Kde si v baráku? Vôbec nemusíte ísť po tých schodoch dole, po tých, ktorých áno, nemusíte, nie, choďte si ďalej k východu, super. Čus. Jo, ale to nejde vôbec. Ja nebudu zlá, nebo ja nebudu zlá, ja vás nechám utéct z toho. Vy děláš si kozy? Našiel som ju. Kde je? Nevím. Nechcete ma niekto healnúť? Jo, ale ja neviem, kde si. Aj vy ma nevidíte, to iba ja vás vidím. Hrozně mi řivete. Ako to bolo česle? Ona je tu niekde. To nevadí. To nedelej, nikdy nespouštej paletu, když mám v ruce hačetu. Ježiš, já to neumím. Au! Ani já to neviem. Bacha, utíkej. Tipný je, že my sa ani nemôžem domlouvat. Ne, to je Jay-Z, stůj. Však pojď. Kde jsi? Hele, upřímně, to vám nepomůže ani. Co nám nepomůže? Já jenom... zabudol jsem vám povedať, že Emily to non-stop drtí. Fakt? Mhm, jinak je za tebou. Opravdu jsme si jí sem pozvali, jo? To je tak, když máš na Steamu jednu hru a hraješ ji pořád dokola. Tak. To je, když dostaneš od Ježíška jedny peníze na jednu hru. To vole, to v čem Emily, ty jsi ma vážně neviděla? To si děláš, kozy! No já vidím. Ok, lebo já jsem prešel okolo teba. Ale reálně no, okolo teba. No já jsem to slyšela, no. Aha, dobré. Jay-Z, zachraň mě, prosím vás, já bych zachránil. Kedy? Ty čo tu stojíš? No! Ó, šikovný, šikovný. Proč jsem udělal právě bugy? Jako se mu něco povedlo, nějaký šikovný útěk, jo? Ne!
A jedna taková věc, jako killer vidíš stretch marky a prostě stopy. Takže i když bys se schoval, tak tě prostě najdu. A ještě další věc, slyšíš, jak někdo prostě jakoby... Pokud jsi zraněný, tak to schovávání ti vůbec nepomůže, no. Škorpe, ty si kam zdrhol, ty vole? On je daleko. Já jsem nečekal, že tam... To. Ale však keď bez ona nesie tnočka. Tak opravujte a já... Pane bože. Jsem rád, že jste všichni daleko hrozně. Ale ona je pri tebe určitě. Není, nekempí. To je kemper. Emily nekempí, když to uvidí. Emily kempí. Jo, je tam vůbec nekem. To je kemper jak vyšitej. Zostaň. Zostaň. Já tam nejdu. Oh, Jeezy, jak jsi milý na mě. Oh. Ty šikulku jeden. Obzerám se. Nice. Už jsi ma našla, Pojď sem. To bylo vedle, těsně vedle. Jedna další věc, dokážu předpovědět, kam půjdete. Budoucnost. Aha. Dokážu předpovědět počasí. Snaž se trafit. Jo. Tak já se budu soustředit. Také šťastě. Mně se lubí, jak se s námi hrá. Hej. To je ovado. To je prostě ovado. Nedaří se, tyjo. Nedaří. Škorpe, kde je tvůj skill? Tyjo, ten skill, tyjo, to je někde zpátky x let, tyjo. Já nevím, že vůbec nějaký skill měl vůbec někdy, tyjo. Ale Jizzy, jako jo, někdy byl laky. Tam, kde jsme boli. Dobré. Proč jdeš ke mně? Ty jsi já jsem si spravila točku, iba. Já jsem se chcela vyhnout ty sekerky. Merik je asi down. Ale nevidím, jak to, nie, jak to, že ho nevidím? Otáčej se pouze, když jsi u mě, tak mě zmateš. Co? Když jsi u mě, tak se otáčej. Ne, když jsi daleko ode mě. Jaj, dobré. Bych za radu. Když bych byla třeba no, přímo vidí, za tebou, tak když se otočíš, tak zmateš killera. Opravujte generátory. To prklenčí, opravujte generátory. Ale ono to už po novom opravili. Co? Nemusíš splácat formecených, nie? Musíš. Teraz ano. Nie, tam podle toho, sú tie čime... skilly. Tie skillčeky sú tam. Ale, kdo pak tady běhá? Kam ty zdrháš? Ty vole, já jsem naháňa škorpa. Jo, dobrý. Ty vás se hrozně hlek. Promiň. Jay-Z, nebuď na mě hned zlej. Aspoň to... jeden, ty vogo. Když jsme opravili tam ten, ne? Ne. Že to vidíte, jo. Yes. Protože předpovídá... Tak opravujte, ne, protože mám barbecue and chili. To dá by som si barbecue omáčku. Fortnite.cz. Já nevidím, kde je... Aha. Jo, to byla špatná věc. Co to udělat? To byla špatná věc. To byla špatná věc. Tak opravujte. Počkejte, pojďte ke mně všichni, jsme u cirkusu. Všichni asi nemůžeme, když někdo vysí. Je to pás. Neboj. Je to pás, opravujte. Já chci něco ukázat. Je to opravujte. Na toto tnočko reaguje, chci něco ukázat. Ne, pojďte, já vás pak nezabiju. Dávám moje slova, pojď. Tak počkej, tak já vylezu ze skříně a přijdu. Ježmarja, co to tady za podivnou show? Ale počkej, já chci uvidět. Tak mi zvedněte. Ale však ma nechajte, já chci zvedněte. Co děláš? Vopovaž se zvednout. No a co, chceš něco ukázat? Ne, ona má tady tu prasár. Aha. Tak zrháme, ale tohle nechci vidět. Pane bože. To bylo hnusné. To ti to zablokuju ten stream za chvilku. A to má normálně, ale že slovo, Emily. Tak to vyzerá slovo. Jak mu rozpůlila hlavu. Zkusil utéct. Prosím, nechte mě, jděte za Jay-Zím třeba. Ale tnočko, ty jsi ještě nebyl na háku, tak to ne. Byl jsem na háku, ty tě Jay-Z sundával. Já si myslím, že by stál za toto lívnout, jako. A Emily vyhodí. Když jsem mrtvej, protože já si myslím, že ta hra ztrácí smysl bez mě. Škorpe, ty jsi tam vůbec nic nepředved. Já jsem opravil jeden generátor, parče. My taky s Jay-Zím. No, vy jste byli ve dvou, já však si nesla tnočka! Já jsem mrtvý, hoši. Já ho nevidím, kde je? Jo, já tady musím mačkat mezerní. Nemusíš, tam máš skillčeky. Ne, mám jedný skillčeky, já jsem si nedal žádný perky. Abych si měla vzít perk na to, abych byla rychlejší. Aaaa, tohle byla chyba. Tohle byla mega chyba. Ježíš, to byla další. Co za zrobíte? Já si tady propichuju tím mám píchátkama.
Pust ma. Nooo. Ale umřel jsem a odešlo 6 lidí, ale to je prostě... Není tých hákov nějak vela? No jsou, no. Okay. Já, počkej, aha. Oh-oh. Teď se, mám Merrick nechat žít, nebo ne? Oh, můj bože. Nice. Já ani Merrick, nevím, co tam mám žít? Za perky. Ne, zabíjí. No, tak... Já myslím, že bez ale tady už... mapa je nová, tady to je tady dále. Všetci bysme chceli žít, ale už... Kdo, kdo je Merrick? Merrick, jo, Merrick. Jak se přemačkává? Jo, tady. Mm. O, to bude zajímavý soukup. Ne. Tohle po co se snažíš, já vím, že máš čas navíc, jako kdy můžeš dostávat hity. Já o tom vím moc dobře. Nemám nic, ale já o ničem nevím. Já vím, že máš borrow time. Daj mi čas, daj mi klídek. Cože? Jo. Merrick? Vy jste správně měli z toho TeamSpeaku kiknout, jo. To je blbý, když se tady domlouváme a slyší to killer, ne? No. Jen tak jako mezi námi děvčaty jsem chtěl říct. Vy se domlouváte a to já. Já to nechci vidět. Nechceš, tak ti dám na hák. Přidej mě na stream, prosím. Nemůžu, tady je to full. Tady hrajou jenom lidi, co to umějí. Insufficient permission. Nemůžu kiknout Emily. Čau, ahoj. JC! Není. JC tady vůbec není a v životě tady nebyl. JC hodí do nějakého jiného channela. Ty jo, dobře ty. Tak to bylo neuvěřitelné, co si žere. Ah. Takže konce ještě poklop neotevře, nemusel by být ještě jeden generál. Jo, však asi hej. Však ne, asi ne, ne, hej. Já jsem dal pokračovat. Aha, poklop počkej, nie, poklop už je. No, poklop. Jo. Dělej, JC, uteč. Poraž tu Emily malou. Jo. Mutující. Dávám si stereo. Jo, běž. Co to znamená? Běž, běž. To je exit jenom, že má, a to začne tady skořít zem. To je trap, je to trap. Skoří zem. Je to trap, musíš do té doby odejít do exitu. Je tak proč tam nešel? Je mi to líto, JZ. Ty ma vidíš? Máš flex, co? Díky moc. Ale tě jako správně bys měl vypnout všechny perky, jako. Flexil 25, čau. JZ, to nebyla pas, jdi tam, prosím. Nejdu. Jdi. To schoří ta zem. JZ, umřeš. JZ, prečo? Kde jsi? Těle. Ne, ta zem... Ona je zem. Máš tam nahoře čas? Těle, těle. No nemůže. Tu je! Tu je! Nemůže už. Jakmile, jakmile se ti otevřou gatey, tak to znamená, že já jsem zavřela poklop. Jo. Tak se otevřou gatey. O můj to znamená, ale to udělá takový ten zvuk. To znamená, že nemusíš opravit generátor, ale musíš otevřít gateu. No, fasa. Dělej, jdi. Pojď, my ti veríme. Chasey, máš půl minuty. Máme ní, pekelá. Byl jsi nejlepší z nás. Dělej. To jsi to dělal na Petrových kamenech. Je to trap, je to trapka. Ona se sem teleportne, ti říkám. Ona to hlavně počuje. Ale nemá na bacha, jde, jde. Jo, já vím. Chasey, to nechaj mi aspoň otvorit bránu. Ne. Počkej, ale musím tě nejdřív zranit. Já jsem tou sekerou do hlavy. Ještě to není. Ještě to není. Běž. Běž. Trevo, teď. Já jsem se normálně tě lítne. Tady tnočko teda JC posílá taky donaty, koukám. Koukej, ještě jenom sleníčku. Tak ne, neposílá, on se jenom přihlásil. Aha, já bych byl za, aby si zrušila dva perky. Ne, já bych byl za, aby jsme se vystřídali, kdo to neumí, byl killeři. Tak třeba okay. Já nebo Merrick. Okay. Já ti řeknu tak. Jednu takovou krásnou věc. Já jako survivor půjdu bez perků.